Takže já vás zdravím u mého prvního tutoriálu. Dneska si ukážeme, jak udělat takovýto efekt mini planetky. Budete potřebovat 360 stupňovou panoramu, takovouto. A je to hodně jednoduchý efekt. Stačí, když si vezmete tady tu vrstvu, otočíte ji vzhůru nohama. Tak dáte filtr, deformace a polární souřadnice. A pravoúhle na polární. A tady máte ten efekt. Byl jednoduchý. Tady máte atmosféru a tady samotnou planetku. Takže to je asi to všechno.